Vážení diváci, vítejte u posledního dílu videa z rekonstrukce garáže. Dneska budeme štukovat, mám tady vyklizenou tu zadní část garáže, vyložená lina, aby jsme nezakeceli podlahu. Nakoupil jsem tady keraštuk, je to už míchaný, je to prostě v kýblích, takže se to relativně bude asi s tím dobře dělat. Uvidíme, já jsem štukoval jednou, vůbec mi to nešlo, zedník mě od toho vyhodil. Tak jsem zdavej, jak mi to půjde teď. Něco jsem od té doby nakoukal, něco jsem si poslechl, tak uvidíme, jestli to bude za něco stát. Dnes to na vercek nebude vůbec náročné, potřebujeme zednickou lžici, hladítko na nanášení, hladítko s molitánkem, kterým si navlhčíme zeď, pak to uhladíme. Mám tady keraštuk, dva 15-kilový kýble, 8-kilový kýbl, tak nějak jsem to počítal, nebo mi to vystačí, tak dokoupím. Voda k belík. Vodu z kanistru jsem do toho k belíku a budeme do toho namáčet tu molitanový hladítko. A to je v podstatě asi všechno. Můžeme se do toho dát. Já si teď tu zeď mírně navlhčím a jde se štukovat. Takže máme to nějaký 2 hodinky od té doby, co jsme přijeli. Myslím si, že tak hodinku jsem mohl dělat ten štuk. Já vůbec nevím, jestli to je dobře nebo ne. Ještě, abych nějak okomentoval ten postup, co se tu dělo. Koupil jsem si teda ten keraštuk, celkem 38 kg. Rozhodl jsem se proto, že jsem viděl takovou reklamu, nějakou reportáž z TV Nova, je to na YouTube, tady nahoře ve videu vidíte na to odkaz, kde ten keraštuk doporučovali, v podstatě tam padlo, že když jste ve jméno, koupíte si keraštuk a tím vám to půjde prostě, tak jsem si řekl, že to vyzkouším. Co mě překvapilo, když ten štuk otevřete, je to zaplavený vodou. Já jako člověk, který s tím nikdy nedělal, jsem nevěděl, jestli ta voda se má vylejt nebo rozmíchat. Tak nějak postupem jsem zjistil, že se to musí rozmíchat, že pak je ten štuk asi ideální. No. Možná i když trošku odlejete té vody a zbytek rozmícháte, že se nic nestane. Ale určitě to chce promíchat, jinak nahoře ten štuk budete mít řidkej, dole hustej. Takže pořádně to promíchat. Je to poměrně drahý. Teď už asi s tím, co jsem tady zažil, bych, neříkám, že to je teda špatný, ale asi bych si koupil normálně štuk jakoby v pytli, suchej a namíchal bych si ho. Víte, to prostě rozhodně levnějc. Tady budeme muset ještě nějaký kbelík dokoupit. Takže jak jsme na tom? Tato zeď je hotová, nebo je to natahané, pozor, není to hotové, je to natahané. Zadní zeď to samý. Tady tu zeď budu ještě loupat, já to chci někam zhruba do těchto míst, jak končí ta podesta, nebo jak vidíte, jak byla ta lišta přidána na zdi, tak tady to nějak takhle prostě odrbat v barvu a chci to přeštukovat. Takže to ještě dělat budu. A společně tady s tím rohem, že jo, na to jsem nemáknul, protože jsem říkal, že se to udělá zároveň s tou zdí. No a teď čekám, až mi ten štuk nějak trochu zavadne. On je průšvih, že ta zeď je všude nestejnoměrně vlhká a někde už je jako zatvrdlej a někde ne. Takže asi tady ten roh už budu moc tak nějak začít točit. Pak asi plynule přejdu na tuhle tu zeď a skončím
tady tím rohem, který byl prostě nejvíce vlhký, který ještě furt nějakou vlhkost má, a budu pokračovat i ten spodek. No. Takže teďkon si tady už, nebo už se mi tady připravuje to hladítko s tím molitanem a já to jdu točit. Garáž nám uběhl zase nějaký čas a my už máme doštukováno. Ani to jediný, co je hotový. To štukování, tahle ta stěna byla taková nemoc povedená, místa ten štuk praská, nejsem s tím bude spokojený. A asi se to bude muset tady dole ještě nějak opravit. Jde o to, že ta zeď byla zase taková ta křivá, to jste viděli. Tady vlastně byl jen ten roh nově naházený, zbytek byl starý. Ta vomítka drží jak blázen, vůbec to nešlo okopat, ale je celá taková křivá. Je to prostě, tuhle zeď dělal nějaký zedník, který si uměl dobře namíchat vomítku, ale neuměl ji naházet. A tuhle zeď dělal zedník, který si neuměl namíchat vomítku, ale uměl ji krásně naházet, takže je nádherně rovná. Teď to je takový, já jsem si to nazval barokní omítka, prostě to samá křivka, plné oblinek takových. No, takže se mi to strašně blbě štukovalo, někde je to štuku málo, někde je hrozně moc a prostě je to bída. Ale zase ctí to tu zeď, je to prostě stejný tady i tady, je to všude stejně hnusný, takže už to chci mít z krku. Dále, co jsem tady provedl, obrousil jsem strop, vysál jsem tady veškerý prach z téhletý půlky garáže. Protože tady ta půlka garáže je teď zásadní, budu tady dělat zářivky dneska, elektriku, bude se pak dávat ta podesta, bude se malovat dneska, to co půjde, to co je mokrý, se malovat ještě nebude. Vzadu už to máme sice zaizolovaný, když prší, neteče se, máme tady tahle dané kbelíky, aby jsme viděli, jaká je hranice té vody, ale vůbec to neschne. Prostě jak se udělalo venku teplo, přestalo to úplně schnout a tady kousek, koukejte na to, kousek úsch, ale málo. No, takže prostě já ty budu co nejvíc větrat teď, ať to tady co nejvíc vysychá a ať můžeme co nejdřív domovat zbytek té garáže. Takže jak jsem říkal, čeká nás dneska elektrika, čeká nás nějaký to malování. A co to ještě bylo od minule, jo, to jsem zapomněl, opravnou hmotou jsem zadělal všechny díry. Tady bylo světlo jsem sundal, ty zářivky, co jsou tady na zdi, už jsem zapojil do té krabice, tak jak to bude. A opravil jsem vlastně díru po tom světlu, tady byla vylouplá zásuvka, taky opraveno. A tady byl roh ukoplej, tak jsem to taky tak nějak zamazal, vymazal jsem zbytek té opravné hmoty. Co tady všechno mám, co jsme sdělali, tady je ta opravná hmota, je to nějaký knauf, fil, špachtl, úplně jako dobře se s tím dělalo, v pohodě, řiďte se návodem, ono se vám to bude zdát, když to děláte plné návodu, hrozně řídký, ale ono za těch 5 minut zraní vám to krásně stuhne, takže úplně jako super. Máme tady různý elektromateriál, koupil jsem nový vypínače, zásuvky z demontáže, ale v pohodě funkční, dobrý, nějaký krabičky, nějaký kabely, něco dokoupeného, něco si sláty, něco, co tady už bylo předtím, je v pohodě. Namontujeme nějaký ty zářivky, co jsou tady. Tady už máme materiál na malování, koupil jsem včera Primalex Plus, obyčejná bílá, plus tady nějakou protiplísňovou hmotu. Myslím si, že to rozhodně neuškodí, když to tu použijem. Jo, prevence proti plísním. A Pavel nám tady dovezl už cajky na malování, takže jdu do toho. Máme vymalováno první vrstva toho, co vlastně už máme vysátý a co je suchý, takže jsme to dali pod tyhle ty traverzy, protože tady bude ta podesta a nás by ty nevymalované zdi brzdily, takže jsem vymaloval aspoň ty vršky a spodek se prostě domaluje potom, až to doschne. Jo, vypadá to takhle, je to zatím vlhký, ale uvidíme. Já si myslím, že bude určitě potřeba ještě jedna vrstva, takže dám 2 vrstvy, ale
to prostě se asi dodělá, až to bude suchý. Říkám, jde hlavně o to, aby jsme mohli dělat tu podestu. A teď se dám do té elektroinstalace, kterou tady začnu roztahávat. Takže jsem akorát nasranej, hodně nasranej, protože jsem si tady došel koupit vrátidlo, vzal jsem se do závitníku, kterou jsem někde dostal, a po to je první závit toho závitníku, ten závit nefunguje, a ještě ke všemu ten závitník se tahle zničil. Takže já jsem neopracoval kov o závitník, ale závitník o kov. Prostě ze totální Čína hnůj, vyhazuju to celý, co tu krabici závitníků hážu do háje a jdu si koupit nový. Máme tu další den. Včera jsem dělal na té elektrice a máme to natahaný. Já jsem to tady netočil komplet, zase jsem dělal a bylo by to taky furt stejný. Takže když se koukneme na to, jak ta elektrika vypadala dřív a jak vypadá nyní. Tady byl otočený vypínač, tady už byl nic moc, vyměnil jsem ho klasickým. Tenhle vypínač ovládá první řadu zářivek. Co to zase ty dvě jako jsou vprostřed, tak jsem dal dvě sem na kraj. Tady pak přibyla krabička, jo, ty byla vlastně zásuvka, zásuvku jsem opět demontoval. Už ani nebyla zásuvka, byla tam ten náš prodlužovák na těch vagáčích. Ten kabel jsem narovnal, dal jsem krabičku, vyvedl jsem jednu zásuvku, nebo jednu dvou zásuvku. Pak to jde tady dozadu. Další zásuvce, takže máme celkem 4 zásuvky. Ze světelného okruhu z původní krabičky, tady bylo původní světlo, demontovaný, kabel natážený je dolů. Máme tu dvojvypínač. Tenhle ten vypínač, první, rozsvící tu naší původní řadu světel, co tu byla. A druhý vypínač, rozsvící světla vzadu. Takže my si můžeme rozsvítit libovolnou řadu světel podle toho, kde zrovna děláme. Nemusíme svítit celá garáž, nemusí to žerat tolik proudu. Co jsem udělal, poklidil jsem, všechny ty věci jsem naházel dozadu, bordel jsem odvéz a tady pokračuje loupání toho stropu. Je to docela dobře, mám tady dvě špachtle, užší a širší. A prostě jde o to sundat z toho stropu tu starou plesnivou barvu, ona už tam bez tak nedrží. Pak to tady komplet vysát a připravit na výmalbu. Uběhly nám zase nějaký dny a na garáži další velký pokrok. Tentokrát už jsme opravdu na cílové rovince. Je tu ta podesta. Já jsem ji oproti minulému provedení vylepšil o to, že jsem ty prkna nedal tak husto na sebe. Tudíž je to taky vzdušnější. Ta vlhkost může utíkat těmi komíny, které tu jsou. Jo, třeba tady. Celkově je to takový lehčí, ta konstrukce. Myslím si, že to není vůbec špatný. Dělal jsem to tak, že jsem si tady
ty plechový elka přivrtal ke zdi, tohle elko jsem musel říznout na půl, protože tady mám ten kabel. No, samozřejmě mi to nedošlo, mohl jsem si nejdřív přijat tu elko kabel víc podél toho a vyšlo by mi to tak nějak do roviny, nevadí, prostě už je to takhle, nedá se nic dělat. Dále máme vymalováno, vymalováno je sice už kompletně všude, nicméně budu tady dělat ještě nějaké věci, pořád čekáme, až nám vyschne ten zadek, teď za pár dní, paradoxně venku se ochladilo a ta garáž začala šíleně vysychat. Tady bylo prostě někde tahle takový flek mokrej, vůbec to nechtělo vysychat, teď najednou se venku ochladilo, garáž suchá během pár dní. Ta zadní stěna taky vysychá jako velmi radikálně, jako hodně, ono to vypadá, že to je furt mokrý hodně, je to furt mokrý hodně, ale je to zásadně lepší. Takže jakmile tohle vyschne, tak ten zadek domalujem. Já to, co bylo naštukovaný, vymaluju celý znova, celý tohle přemalujem. A jo, to bylo někde k tomuhle, k té traverzi dál. A tady jsou nějaký místa, kde se ta barva loupala, které jsou ošklivý, tak to prostě lokálně přetřu štětkou. Tady ta křivá zeď, jak jsem si to nazval, barokní stěna, je tak křivá, že prostě ten váleček mi to ani nebral, takže tam jsou fleky, takže to ještě přemalujem, ale už to bude takový detailování, jenom takovej prostě dodělávka toho, co je ošklivý. Takže vymalováno máme, máme tu podestu, majitel ještě po mně chtěl natřít ty traverzy. Do toho se mi dá vůbec nechce, protože je to už jako čisto uklizeno, bez toho se strašný bordel a prostě nemám ani jako představu, jak to nějak efektivně udělat, je to takový, nedostanu se všude tou barvou, takže to prostě nějak obrousím zlehka nějakým asi dráťákem a přemaluju to. Tak, to je tahle jako ta garáž už de facto téměř všechno, zbývá poslední věc a to jsou vrata, čekají nás tady. Čeká nás tady zavírání, to povodní dole je rozbitý, takže tam půjde tohle a ještě tu máme takovýhle průduchy, aby ta garáž více větrala, takže to asi až zítra, já už jsem dneska utáhnej z práce, takže z nejvyšší pravděpodobnosti se o to pustím zítra nebo pozítří.
Vážení a milí, teď jsme dodělali poslední věc na garáži, respektive poslední dvě věci. Mřížky do dveří, zvenčí to vypadá takto. Dveře jsou ještě špinavý. Zkoušel jsem si takový průkopnický počin řezání dřeva diamanťákem. A jde to. Když jsem viděl video, že železo jde řezat diamanťákem. Já jsem tady neměl přímo čarou pilu, kterou jsem si myslel, že mám, ale nemám. Já jsem to musel řezat diamanťákem. A povedlo se, myslím si, že to je dobrý. V garáži bude daleko i pluftovat, tady máme i to zavírání. Funguje to hezky, díra v prášku. Tož by bylo teda z tohohle dílu a celkově z tohoto seriálu rekonstrukce garáže vše. Těším se, jsem rád, že už jste za mnou a bude teď čas na jiný projekt, a to na projekt s okřídleným šípem ve znaku, který už začal, už probíhá, akorát jste to ještě nevěděli sestříhaný. Takže to by bylo z této série, to by bylo z této série všechno. Mějte se hezky a u nějakého dalšího videa zase někdy ahoj.